Pardon, dobrý lidi, že furt žeru, ale to už je asi můj úděl tady, že já tu takhle vymlátím trošku toho skla do pytle. Klídek, jenom do mě nestřílej, to byl omyl. Hele, jak tady prokesnu s Luigiho a co mi řekne? Tome, děkuju ti. Kdo ví, co by se stalo, kdyby Sáru nedoprovázel. Ani nevím, jak se ti odvděčit, jsem tvým dlužníkem. No tak mi udělej ty míchary vajíčka, jak jsi slíbil. Ale počkej, Pauli, ty jdeš jako někam beze mě, jo? Počkej, já jsem pán tady. Já jsem pán tady, ty situace, já jdu první. Jo, ty, Ralf pro nás nic nemá, takže cajk. A teď můžeme využít Bolt Thrower, protože jedeme jenom s Paulím. A drž hubu, já jsem tady pán. Dělej, vstávej ty tlustoprde. Jak prostě v té ukázce, ne předtím, jak Pauli. Já se o to s tobem rád postarám, pane, a Tommy, ne, prostě, what the hell, jako, co si to dovoluješ, Pauli, jako, já bych tam rád poslal aspoň jak 10 lidí, ne, a on prostě, já se o to s tobem rád postarám, co je? Si až prdel, jako, to budu čekat, jako, tady, až se pan Pauli uráčí, jo, nebo, co se ty zase stalo, jako, on, ty vole, tak jdi, tak se hejbej, ne, někam. Aha. Tak nevadí, tak to zkusím ještě na Vincenza, ten starý trik s pravým tlačítkem. Aha. Jo, takhle, jo, dobrý, no, takže asi to nahraju ještě jednou, protože tady Pauli se rozhodl, že tu bude stát. Jo, ale ty jsi ten, kdo říká, pojď, už nemáme čas. Já tě rozhejbu. Já tě rozhejbu pěstí. Ne, ale jako fakt dobří lidé, to se mi to ne, tohleto, tak ještě jednou. No, tohle přeskočíme, nazdar. A zajdu si k Vincenzovi pro zbraň. Najdi bifáka v Chinatownu. Biff Tannen. Co, jsme tady zpátky do budoucnosti, nebo co? Tak, pojeď. Najednou to jde. Tak, co to bude dnes? Potřebovali bychom pořádně zmlátit pár týpků, Vinci. Na to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na týhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekecej, tomu jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý? No. Abych řekl pravdu. Jak to zamluvil, ne? Abych řekl pravdu. Pro jistotu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Ano, namasíruj si zase ty bradavky, Pauli. Úplně stejně jako Ralf. 1911. Jsou to parádní automaty. Díky, Vinci! Měj se! Díky, Vinci! Měj se! Pauli je opravdu takový prostě do opery. Muž z opery. Co ty, Ralfe, co ty tam děláš, ty blbe? Co tu tak upravím, jo? Ty, já se do toho ani nedostanu, do toho Bolta, to si až prdel. Tam dá sudy, ne, prostě abych se nemohl do toho Bolta zrovna dostat. Chuligán jeden. Tak až pasujeme si pěkně v Boltíku v Troweru. To byl chlap a řvala tam ženská. What? Viděli jste to? Takže get wrecked. Tak rychle zajdeme zatím. Jeď, prosím tě, on jsem zase sundal. Jo, já jsem si chtěl dát zpátky ten tabulátor, i když tam občas bude ta mapa, moment, dobří lidé, chvilku. I když tam prostě bude párkrát mapa, jo, dám takhle tím tapkem, tak jako, nesmíte se za to na mě zlobit, je to prostě reflex, který asi k mafii patří, jako, každý z nás samozřejmě tu mapu má projetou úplně křížem krážem, i když možná ne ty postranní uličky, ale jako ty hlavní ulice rozhodně. Ale přesto každý budeme dávat vždycky mapu. Protože proč ne, prostě tam ta mapa je, au. Jsem to trošku podcenil tady, toho Boltíka. Jedem. Boltíku jedem. Ale sakra, jsem zapomněl, že... Počkej, já si tu dopomůžu ještě takhle k policajtský... No to si až prdel, on ještě vystupuje, jo. To je vůl. Tak počkej, ještě takhle si dopomůžem k policejní pistoli. Když už jsme tady a když už máme tu pokutičku, že jo, tak toho využijem. Tak, díky. Díky, Biffe, a my už musíme jet. Doufám, že toho tam zatím Pauli prokecne, než já to tu vyřídím. Ale jak to znám, tak ne, on bude Pauli čekat a... To by bylo jako docela dobrý hrát mafii třeba v koopu, že byste se připojili.
Ještě s jedním, ale je blbý jako... Nazdar chlapi, jak jdou kšefty. Nazdar chlapi, jak jdou kšefty, jsi takovej... Vincenzův kamarád, že jo? Nazdar ty tlustej. Vincenzův brácha. Potřebujeme jednu malou informaci. O co běží? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravujou život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly s Luigiho dcerou a nebej tady Toma. Kdo ví, co by jí udělali? Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit zkaz od Dona Salieriho. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Vím, o co běží. Pár lidí už s nima mělo nějaký problémy a říkali mě, že se scházejí ve starý service station na nábřeží. Poblíž Teranova. Tady ty šmejry, ne, na té silnici úplně v pohodě. Všichni kolem chodí. Všichni chodí kolem mrtvoli policajta. Ode mě, Pauli. Díky, Biffe, máš to u mě. My už musíme jít. Díky, Biffe, měj se. No a Biff jde prostě někam, já nevím kam. Ten tu na nás prostě čekal, aby, jenom aby nám řekl tuhle tu informaci a teď už jde zase vypadnout z vesmíru, že jo. Gratuluju, pane Biffe, právě jste vyhrál internet. Já, počkej, kudy já teď vlastně jdu? Vrahu? Už zase tam někdo uhádnul jako moje povolání, jo, prostě vrah. Nevím, jak to prostě ty lidi uhádnou vždycky, ale dej jim to. Ale kašli na to. A já na vás kašlu, takhle já... Já si takhle... A bacha, ta další pízl. Já nevím, já si tu pokutu snad zaplatím, ještě nebo co. Drž hubu. Mám ještě tu pálku? Jo. Tak teď... Ach jo, to je zase parádička. A kde jsou ty fízly? Lidi jsou někde úplně lidi odjeli někam. To si děláš srandu. Takže ty bude ještě pátrání, jak to tak vidím. Tyhle, oni to celý objížděli, no a ještě srazili značku. To jsou joudové, teď mě ještě přejedou. Tyhle, oni mě... Tak to jako ne, ne, jako proč to udělali tohleto? Nejdřív se musím zbavit těch policajtů. No, už jsem se jich dávno zbavil, víš, Pauli. A akorát oni tu budou dělat takový pěkný slalom, nejvíš, kolem toho policajta. Tak... No, tak konečně. Tak jdeme na to. A pamatuj si to, jo, vy tu budete už prostě navždy na věky chodit. Doufám, že zmizíte potom, až tu bude honička, protože to bych fakt nechtěl, jako abyste šli najednou za mnou. Z tohohle se stal pěšák, ten jde dámhle za kolegou. Jo, parádě, je to papa paráda. Už mi došlo pití. Čajček jsem vychlastal. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslech. Teď chcípneš, vidím tě. Já tohohle toho udělám takovou pardubickou kličku a dám mu takový pardubický zvedák zezadu. Střískám tě do němoty. Tak teď ať jdou na Paulího. Ať jdou na Paulího, já ho takhle... Já tomu takhle upravím fasádu tomuhle, tak, výborně. Teď ty, Pauli, teď ty šlehačku zezadu mu dej. Dělej, Pauli, dej mu šlehačku, dej mu, pořádně ho natáhni. Musíš mu takovou hrozně velkou, nemůže jenom... Kam šel, Pauli, to je dement, jako, to tu mám teď dělat já, jo, teď to tu mám všechno vyřizovat já. Hele, tenhle ten jde na Pauliho, toho bych mohl využít, čau. Ty zase jdeš, co děláš zase? Jak ho šel dorazit, ne? Co? Co mlel? Teď jsem neslyšel, co mlel, Pauli. Chudák, já ho ani nenechám tady v tom let's play mluvit. Ty si moc ještě, ne, ty si moc nevejskejš, jako ještě, že jsme se ukázali, ty taky dostaneš bombu jednu, výchovnou. No výborně, aspoň máme plno takhle do týhle pistolky, že jo, máme ještě kol 1911. Využijem tuhle napřed. Pác boh. Kašli na baseball, tady jde o krk. Tyhle, to je nejsilnější fakt zbraň ve hře, je prostě model 10 Smith & Wesson normálně, bum. No a už se to skoro celý vyplýtval, to je parádia. Tak teď tohohle, já si chci šetřit ten kol na tu honičku. Na tu honitbu. Tyhle, to je opravdu nejsilnější zbraň ve hře, to co mám právě. Kol detektiv speciál, seberu nic, ne? Mají tu ještě něco, tady jsou jenom díry v zemi už. Já si tě najdu. Ježišmarja, už jde. Tak teď si možná už vemu ten Colt. Teď si ho trošku takhle upravím na dálku. Jo, jasně, ještě je živej furt. To se musí, ano. Colt 1911, zvřelé díky.
Tak, teď si vemu Colt ještě tady Magnum. Jo, Magnum, to ti dám rád. Počkej, sebou jsem nějak nepočítal. Takhle, Magnum ti dám. Jo, ještě nahoře, jo, Sniper. S panem Sniperem jsem nepočítal. S Atomem jsem nepočítal. Hele, dobře, headshot. Tak, ještě seberu ten Coltík, ještě seberu tady to, pokud mohu. Ano, děkuji. To mi tam jde, jako prostě. Co se snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti, skurvenče. To jsou nějaký zasraný mafiáni. To jsou nějaký zasraný Taliáni, Johnny. Do prdele, rychle do auta, musíme je dostat. To mi prostě vůbec neví, která bije, ne, prostě, co? Forrest Gump, prostě hadr. Ach jo, furt je tuto policejní auto, já jsem věděl, že to nebude jednoduchý tohle, ale že to bude až tak složitý, jak to jsem taky netušil. Dělej, pojeď. Oni už mají takový poškození, jo, kde k tomu přišli a proč mám omezovat, sakra, to jsem nechtěl. Tak a jedem rychle, jedem. Nemáme čas. A furt jsou červený ty policajti, i když mě nehoní, že jo, tak prostě furt jsou červený. Doufám, že se spustí ta super ukázka. Sakra, já jsem zapomněl, že tohle auto jde do hodinek. Auto jde do hodin jak prase, tohleto. Takže to musím to brát jako, jo, a ještě, no, teď řídit na VSAD, to možná přendám teď levou ruku na šipky, když je to blbý. Sakra, já jsem, dobře, ten klobouček, ano, ne teda klobouček, ty dešníky, ne, jaký jsou tady. Fuck, ty vole, dobře, double wheel si dáme, tak, a teď vás trošku porazím takhle pěkně. No dobře jste to, vymázli, o ten sloupek. Tak zajedeme si pěkně do downtownu, downtown, ty jedu nějak pomalu, ne, se mi zdá, jako oproti jiným, no jako možná to je tím, že mám jako rychlý auto, ale já chci, ať se spustí super ukázka akční, já nechci takovou tu debilní, jako že ho dorazí, až potom někam dojedem, já chci takovou tu downtownáckou, jak, no dobře, dělej, honičkovou ukázku, no to snad, ne, běž a doraž ho, tak nic. Jistě víte, že tu existuje taková ta honičková ukázka a ta se mi líbí jako asi tak 100x víc než tato, prostě jak jsou někde vybouraný a pak přijde a bum. Takových parkantů dílí to být nesmí. Je sice bezbranej, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu do zem. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka. Ano, zase, co by asi dělala naše matka, že jo. Když nás kojila, tak vždycky říkala, naše matka. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu. Toho si nevšímej, Paulí, takhle já koukám celou hru, takhle prostě, jak zombie. Zvyk jsem si. Ano, dobří lidé, ale kněze asi dáme už zase do dalších videí, já to tady asi utnu, nevím ani jak dlouho nahrávám a je mi to jedno, prostě tady utnu tyhle party. Tak, to je, ukázku si dáme zase v příštím díle, dobří lidé. Tady se s vámi rozloučím, doufám, že se líbilo, lajky, odběry, komenty, pokud ano. A co bych dodal, papa? Dobrou noc a pozdravujte, makaroni. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!